Ok, takže čus lidi, vítám vás u nového videa a dneska to bude video o PSG. Jako první přestup je tu Lionel Messi, který přestoupil z Barcelony zadarmo, okolo něj byla obrovská kauza, řešilo se to, že Barcelona neměla peníze na to ho podepsat, hlavně byly tam stanovené nějaké podmínky v Lalize, takže oni nemohli podepsat tolik hráčů, a... museli mít stejný zisk, jako výdej, což oni neměli, takže museli prodávat. Pak Ashraf Hakimi za 60 milionů z Interu. Hráč, který je světová třída na svém postu, je úplně nejlepší. Do Naruma přišel jako jednička nebo dvojka. Moc se o tom neví, protože hraje je do Naruma, ale oni už měli výborného brankáře na Vase, takže je dost možné, že na Vase odejde. Uvidíme do jakého týmu, to se nechme překvapit. Určitě si nechce nechat post dvojky, jelikož byl v Reálu. Jeho post dvojky zabral Courtois. V dalších týmech vždycky mu někdo zabránil v tom být jedničkou. Pak Nuno Mendes, který je na hostování ze Sportingu. Pak na Vinaldum, který přestoupil zadarmo z Liverpoolu. Pak jako odchody Pablo Sarabiani je na hostování ve Sportingu. Areola je na hostování ve Vestemu, hmm. Baker je přestup za 7 milionů tak... dole v Leverkusenu. Kalimuendo hostuje v Lens a Timo Pembele hostuje v Bordeaux. Já si myslím, že si můžeme rozebrat statistiky, kde 6 gólů a 6 asistencí už má Mbappé. Neymar má 3 góly a 3 asistence. Herrera už má 3 góly a 2 asistence. Di Maria má 3 asistence. Ashraf Hakimi má 3 góly a 2 asistence. Icardi má 3 góly. A já si myslím, že můžeme přejít na sestavy, kde v bránce by byl buď Donnarumma nebo Navas podle zá zápasu. Do těžších zápasů bych radši nasazoval do Narumu a do lehčích zápasů bych nasazoval na Vase. Napravo bude určitě Hakimi. Jako střední obránci budou asi Marquinhos, Ramos ještě nepřišel, takže Kimpembe vlevo by byl určitě Bernat, jako střední záložníci by byl Herrera, Vinaldum a Veraty. Napravo pravou by hrál Messi jako střední útočník by byl Mbappé a na by hrál Neymar. Za mě PS, že výkonama, které předvádí, jsou to špatné výkony za mě, protože mají světové hráče, remizují... Občas i prohrávají s týmy, P jsou hluboko pod její úrovní. PSG nehraje dobře. Sice bodově na tom jsou dobře, ale myslím si, že prostě mají navíc. Mají hráče, kteří jsou nejkreativnější na svých postech. Podle mě je to největší chyba Početína. Věřil bych tomu, že pokud nevyhrajou Ligu Mistrů a nedostanou se daleko, skončí třeba v osmi finále, Početíno letí pryč. Takže tak, myslím si, že určitě v tabulce skončí první. Na druhém místě by mohl skončit Lyon, Monaco, Marseille, vidím to spíš na ten Lyon, Marseille by bylo třetí a Monaco čtvrté, takhle to nějak vidím na konci sezóny a já si myslím, že pro tohle video by to mohlo být vše. Pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, sdílejte to a uživejte si den. Ciao.